velice důležitou otázku. Děcka, co vás na tomhle kempu nebavilo? Nebavilo všechno. Výborně. Holky, já jsem vám to neřekl. To není ode mě, Michale, prosím tě. Mě taky. Tak Tifo? Ježiš, to je výborný. Kde to čtete? Vybíka tě nebavila? Beru. Já je to slyšíš nikdy. Mě nebavila Vybíka. Beru. Mě nebavila Vybíka. Beru. Beru. Vybíka se ho zraká. Beru. Všechno. Bavilo tě všechno výborně, to bavilo vůbec? Nebavilo fotbal. A co tě nebavilo se tam? Nic. Tak mi řekni, Páťo, co tě nebavilo? Nic. Tebe bavilo dřebování? No. Tak to pověz. Tak mi to řekni, co tě nebavilo? Kolik jsi udělal dřepů? Kolik? Asi 190. 190? Tak jdeme dál. Táto. Tak Páťo, ještě přitvrdíme, že je dlouhej. Výborně. Výborně. Všechno. Výborně. Hezky. Tebe nebavil nohy balonrášku? A jinak všechno? Tak to řekni. Ta ti nebavila? Dobře. Pavlík? Mě nebavili přestávky. Ty tady moc se byli. To máš? Nebavilo všechno. Super. Je to těžké. Hezky. Mě taky. Co taky? Bavilo vás všechno? Super. To má Ondrášek. Tak nic. Mě nebavilo střídání. Jo, střídání, to nebaví skoro nikoho. Tak, Pavlík ještě. Mě nebavil, jak jsme hráli fotbal proti tím jiným fotbalistům. Jak jste hráli dneska proti těm kým? Ty noví dneska, co byli dneska? Nevím, jak se jmenovali. Nebo ty první, co jste hráli? Oba. Oba? To bylo dobrý, hráli jste výborně. Tak, děcka, ještě tu máme jeden hlásek. No ještě jich tady máš čas. Vstávání. Vstávání, tak já jsem se na vás zapomněl. Tak povídej, co vás to nebavilo? Nic. Nic tě to nebavilo. Výborná odpověď. To to nikdo neříže, Pavlíku. Bavilo ti to všechno? No. Ale má jo, bavilo ho to všechno. Já jsem ho musel opravit. On si to myslel. Řepování. Adame, já ti něco povím. Víš, co jsi udělal za obrovskou věc? To mě náhodou bavilo. Řekl jsi krásnou filozofickou myšlenku. A víš jakou? Úplně na začátku. Sválně si vzpomeneš. Pavlovi, že jsi prdnu. Že existuje nějaký kemp, který je jaký? Inteligentní. Já vám to napovím, ale myslím si, že Adam už chápe, že inteligentní kemp co? Je! Adame, 50! Jeden, tak co dál? Badminton, beru. Jaký přestávky tady žádné nebyly? Povídej. Já myslím, že panu Míko, pana Míku a pana Gryčka... Pane Míka, já si budu se s tatínkem promluvit, že ti bude muset trošičku přitáhnout vzdu, protože tebe nebaví vlastně stát. Tak. Já bych chtěl jenom něco říct. Že pana Krejčího a pana Míku určitě nebaví uklízení si v pokoji. Tak to je vlastně trošku tři. Teď jste odhalili vaše slaviny. Jsem zvědavý, co si chcete dělat. Co s tím udělali rodiče? Tak a povídáme dál. Mě bavilo všechno. Všechno. Výborně. Ještě máme tady Tomáška. Tak to mě. Mě bavilo všechno. Všechno tě tu bavilo. Super. Tak a já se